jsme tady všichni. Tak ještě tam. Vy děti, pozor na schody. Benátský lustr, český výrobek. Neznámý kavalír ve španělském límci. Obraz ze 17. století. Zde napravo vidíme dílo Petra Brandla Výkup za jatkyně. Tuleň, zvíře severské. Zde portrét neboli podobizna Perchtis Borštejna, paní zdejšího hradu Komonic ve století 15. žijící později v lidových pověstech jako dobrý duch hradu, známá bílá paní Komonická. My dnes ovšem dobře víme, nesahejmi na tu halapartnu hochu, že podobná zjevení nemohla existovat, poněvadž to odporuje nejenom poznatkům vědy, ale i zásadám zdravého rozumu. Jde tedy o pouhou báchorku, vzniklou v lůně feudálního řádu, jakožto odraz tehdejších společenských poměrů, o nich jsme se už zmínili v hladomorně. Prosím, ještě tady straší. Jsi pitomej. Nech ho, je malej. Tím naše prohlídka skončila, u vchodu odevzdat papuče. Tak mi zas novobci řekli, že na přes rok, a to už říkali předloni, a tak to říkají furt. Tak já jdu nakonec za tebou. Odpust mi to, paní Perchto, že tě ruším v tvým odpočinku. Ale teď já jsem na tobě nikdy nic nechtěla, až teď ten vodovod do chalupy. Já vím, že tam nahoře mají myšlení na jiné věci. Ale když já musím pro vodu takovou dálku, a ten dědek mi s ničím nepomůže, on jenom na všechno nadává. No, on už je starý. On to tak nemyslí. On neví, že oni nemůžou, kdyby třeba chtěli. Ale ty, paní Perchto, ty můžeš všechno. Smiluj se. Smiluj se, když je ten úplněk. Thank you.
Tak ten nový most zase nebude. Buď klidné v plánu. No po plánu řeku nepřelezu. Hele, to máš těžký, máš KNV, máš stavbu silnice, taky není materiál. Takže já musím furt obcházet, jak ta naše bílá paní. Tato kašna bude vizitkou obce, celého našeho úsilí. Ano, a taky to pobídne občany zase ano. Další snaze. To teda na beton, pane řidicí, jako vždycky a všecko. Trošku reprezentace neuškodí, nemůžeme to zase přehánět na druhou stranu. Ano, jistě, přitom chud to není takto. Andulo, hele, jednou, dvakrát, třikrát ryžnou a malou katedru. Vítám vás, soudruhu. Ne, pojďte se mezi nás. To je novej správce. Na hradě to je učitel. Kupenec. Tajemníka znáte. Dostal jste se do dobré obce. Jenom se nesmíte bát, říkat klidně, nahlas. Co se vám u nás líbí? Pozoruhodný hrát je starobřilý. Ale co hrát, hrát? Tady se podívejte, jak se zvelebuje socialistická tvář naší obce. Už je po schůzi, že jo? Já v tom nedělám žádný rozdíl. Já mluvím na schůzi jako doma. A doma jako na schůzi. Protože není ženatej. Předsedo. Tu díru v té cestě mi objíždí autobus před zahrádku. Tvoje starosti bych chtěl mít. Hlavně ten obraz je velmi cenný. Víte, to já nejvíc obdivuju, jak je ta legenda u vás živá. Když už na to nikdo nevěří. A prchtu, leda pár starých. No a to už máme dávno za sebou. No ale k obrazu lidi choděj. No, ona ta legenda byla u nás zakořeněná. Taky koukejte vy kořeně. Bravo, ona i legenda může mít pokrokový charakter. No v historických souvislostech. Hm? Pravda, že chodila na úplně. No, za úplňku přesně řečeno. Tak to jich chci dneska vidět. No, nemohl byste nám ji ukázat? No, zjevovala se tehdy, když Braňa zvlášť vyvolána, či podle starších pramenící týrována. Mějte s tím pokoj. A to zaklínadlo se zachovalo, já že bych ho zahrnul do výkladu. Bohužel ne. Je podle pověsti ukryto v nápisu na obraze. Tak to můžeme zkusit. No. Pane Castellano. Máte sebou klíče? No, klíče mám, ale mám taky předpisy, kdyby se tam někomu něco stalo. Oh, byste a musíte mezi nás trošku zapadnout. Jasně, a flaštičku bychom si mohli vzít sebou. No, a bude sranda. Petro, paďo, my tady vstupujeme do nový fáze dějin a oni budou citovat strašidlo. Teže, tak musíte jít. Tvoj zad nastoupí, směr hrad. Cíl vyvolávání duchů konání. Já to viděl, že se ještě někam potáhne. Půjde nejspíše o kryptogram. Co to je? To je takový dopis krypty, víš? Počkej, bože. Jo, paní, nehezky zemřet. Hajte, nebuďte lidi. Naopak, lidi se musí probudit. Ano. S kapitalistickými přežitkama jsme skoncovali, teď se pustíme do feudální. Fili justi diligentes et sapientes, avenir sunt suite. Darini kvalty, nemějteš nad vámi moc, ufání mnohého, abyste hodni byli, falše úštipné i neužitečného pomlouvání, dvorného kejklování, nechť mysl je prázdna, sami sobě vážíce šlechetných skutkov i dobrého obecného napořád benevolete. Jestli to nebudou začáteční písmena F, D, U, F, D, S, I. Tak to víme. My musíme počítat s tím, že to bude zase inteligence, která zakolísá. Jestli nevyleze, zavřít. No jo, ale když vyleze? Zavřít! My se s nikým nebudeme už... No jo, jenomže ono to nedává žádný smysl. Nefilozofujte a proveďte. Proveďte. Tak možná, že by to šlo... A myslím, když... Takhle. Se cíjde. To mám nejradši, když se takhle rozumuje o věcech, které jsou každému jasné. Moment! Moment, už to mám. Už to našel, no. Už jsem to našel. Fide set cui fidas vide. Už to má. To byla volovina. Zkuste to říct nahlas, ať vás slyší. No jo, ať to řekne nahlas. Fide set cui. Co? Fidas. Fidas. A Fidas vyjde! To nevyjde. To nevyjde. A celý feudalismus máme vyřízený. Zjevení to měli jednoduchý. Středověk nebyl tak složitý, když nebyli takový.
Potíže. Co je to Fidas? Konjunktiv od Fidere. Znamená to, že jako Fidas máme věřit, ale dávat pozor komu? To jako my nebo lidi. No tak to tedy řekněme veršem. Věř, ale komu věříš, měř. A sakra. Bude pršet. Radši prší, já na tom nezáleží. Práva. No a taky vařila chudým kaši? Nikoliv, tím je právě zajímavá. No a co tady dělala? No podle pověsti konala dobro. No to je široký pojem. Nejbližší úkol je neupadnout. A toto nevidíš správně, splnili. Protože jsme dokázali, že jsme se zase jednou nenajeli. Výslově katolicky tak zahře. Pověsti, vytryskli z duše lidu. No to je to, to právě mate. Jak učí soudobé prameny, šlo moc o moc částečně nad přirozenou, tedy to byly síly, které mohly porušovat zákony přírody. Já budu muset vysadit. Ovšem. A dílem používala prostředku přirozený, který tak, jak bychom jednali my. Lidi musí mít pocit zastání. Jak ho nemají, tak si ho vymyslej. Lidi si musí někomu postěžovat. Ano, je jenže dneska si už nikdo nemusí stěžovat. No to jste řekl hezky. Moc. Jo, v minulosti to si bylo na co stěžovat. V minulosti. Je to všecko, je to blbost. Andulo, pojď se. Si nic nepije, my si spolu cvakujeme. Ne, ne, já nemohu, já mám zítra vyučování. Moment, tak tohle to všecko, to platím já, protože inteligenci, to my taky potřebujeme. Pozor, to jo, ale tu naši. Zajímají mi kumatý, když tak vládou malé rychle. Co je zás? Vy malé rychle. Maši, jo. Můžu já vejít chvilku veselý. Já jsem si někde s něčím nevěděl rady, jo. Nechal.
zeleníku, to je od vás. Co ty lidi všecko neukradnou? Ježišmarie, co se stalo? Nic. Spí dál, spí. Nevykládej. Někdo ti něco řekl v hospodě. Tak ty jsi někomu něco řekl v hospodě. Zase si někomu řekl, že je parazit. Ty už jsi zase bránil spravedlnost. Nelží, víš, co jsi mě slíbil. Aneško, já viděl bílou paní. No, lehni a spí. Zanechávala za sebou šlápoty, pak vlezla do obrazu. A já ji asi vyvolal. Vyvolal jen břišku. No jo, ale já myslel, že není. No, bude by byla. Viděl ještě někdo? To snad ne. Tak dobrou noc. Ale já, víš, já jsem ji viděl. No tak to nikomu neříkej, já máš to, jako kdyby si neviděl. No to přece nemůžu, vždyť je to... Zas pravda. Jednou je pravda, že referent krade, po druhé je pravda, že inspektor je blbec. Do všeho se musíš namočit. Kde ti na ty pravdy zvědavej? Kolikrát už jsme se skrz tvojí pravdu stěhovali. Pravda se nesmí zapírat. Na světě jsou pravdy na 20 let. Kriminálu. Ty nemáš vůbec cit pro rodinu. No tak, Aneško. Děti nevychodí ani jednu třídu na tom samém místě, to z nich takhle bude. Aspoň se nebudou za tátu stydět. Lidně nevemou ani na řemeslo, já už takhle dát nemůžu. No jo, já to tedy zapřu. Zapřeš, tati. Zapřu. Pro tentokrát. Ale není to poctivý. Ach jo. Huh?
neteče. Neteče. Teče. No tak když teče, tak to ani dělá nebo travu. Ale tady teče. Kde tady? Tady. Tady. Jej, zázrak. Velebný pane. Velebný pane. Velebný pane. Zázrak. Ale a cože tak po ránu? Velebný pane, vytryskla voda. A děte, ze skály? Ne z vodovodu. Ale to si nesmíte tak brát, to se občas stane. Já jsem slyšel, ta bílá paní. Ale, matko, to jste křesťan, vždyť žádná bílá paní není. Musí být, když máme vodovod. Večer tam nebyla, teď tam je. No to se dějou podivnější věci a není to zázrak. Kde pak mě nezvykláte, dokavať jsem prosila Národní výbor? No tak vám to postavil Národní výbor, jenom rozum, matičko, rozum. Že by to stavěli v noci? No třeba, aby se neřeklo, že máte protekci. Já tak vymyslíte, že tak oni... No bodejď, jen buďte rozumná, vždyť by se vám lidé smáli. Ale já jsem myslela mši, nebo svíčku. Psáno jest, dávejte, což je z císařovo císaři, což je z božího bohu. Běžte poděkovat předsedovi. Tak, děkuji, velebný pane, děkuji. Zde portrét neboli podobizna Perchty z Borštejna, paní zdejšího hradu Komonic ve století 15. žijící později v lidových pověstech jako dobrý duch hradu. My dnes ovšem dobře víme, že podobná zjevení nemohla existovat, poněvadž to odporuje nejenom poznatkům vědy, ale i zase. Co pak to je? U vchodu odevzdat papuče. Hele, Hasák. Hele. Děkuju na stokrát, děkuju. Ještě poběžím panu předsedovi a... Já vím, je to tajemství, ale já vám na stokrát děkuju. Včera po ničem ani stopy a ráno helejte. To se nad námi smilovala naše dobrotivá matička, bílá paní Komonická. Vítám vás. Na obci už také vědí? Taky, taky. Snad by se to mělo vyhlásit rozhlasem. A její památku uctí. Ano. Víte co? To by se mělo. Nechte to na mě, no. A to byste ani nevěřili, jaký je to pohodlí, když má starý člověk vodu v baráku. No já už na ty nohy nemůžu. No dobře, no já vám to věřím, no to víte, my se tady topíme v úkolech, to máte školku, tadyhle je kašna, ten naplánovaný most. No právě. No nemyslete si, že jsem blbá, i když jsem stará. U vás je to ještě obecní subvence. Komunál neví kam dřív. Víte, co to je položit trubky, vykopat to při těch potížích, které se na nás jenom hrnou? Baže vím, a teď teprve vidím, jaká je o lidi péče. To není jako, když bývává starosta. Hele, soudružko, opatrně. Opatrně, zvlášť když chcete morovat. Ale já ho nechci, já ho mám. Já bych vám nejradši ruku políbila. Vy máte vodovod? A vy to nevíte? Mluvím. A pěkný? No pěkný, teče z něj voda. A s tajemníkem jste mluvila? No, je to moc hodný člověk. A Herko. No, jděte, matko. Jo. Ráno se stalo. Ano. A nezapomeňte, že za svůj vodovod vděčíte našemu společnému. Nezapomenu a vděčím a děkuju. Tak co pak říkal soudruh přece? Zlatý člověk. A skromný. Skromnej. Povídal, že má být vděčná. Děkuji. Tak stará Blašková už má vodovod. Jo, už má vodovod. A že jsem o tom ani nevěděl. Že ty jsi o tom nevěděl. Ale jdi. No. Moment. No tak to teda musel udělat někdo, kdo podrejvá důvěru lidu ve volený orgány. Jo. Moment. Nebo dělá někdo líbivou politiku a porušuje státní disciplínu, aby vypadal u lidí hezký. Ale tajemníku. Na vám městí se ztratily trubky. A Hasák, tak jste všichni na podniku, než se to rozhodne. Tak už je jasný, z jakýho materiálu. Jo, to je jasný. Ale tohle někomu neprojde. Ono by to chtělo vyšetřit. To jo, a ostře. A bez ohledu na osobu a na to, jak je postavená. A ať je v tom spočinej, kdo chce. A
pěkně šlápnout na krk, aby si to pamatoval na příště. No. Dobrý den. Dobrý. Co se to tu děje? Co je to tady za teatr? To je jako díku vzdání. Seš temnej dědek. Co? Zavostalej. Co? Dnes už je jiná doba, ženský ven. Všecky ven. Nepotřebujeme strašidla, když máme národní vejbor. Tak. Dovolení, matko. Dobrý den. Dobrý. No tak, matko, tohle je snad zbytečný. Celý vodovod stejně neschováte, co? Proč pak by ho schovávala? No, jen tak koukejte, řekněte nám pěkně, kde jste to... Koho jste podplatila? Počkejte, tam se soudru tajemníku dostaneme. Pěkně nám řekněte, kde jste vzala ty trubky. Já jsem je nevzala. No co pak to nározum, to byste ani neunesla, ale kdo je vzal? No, to přece národní vejpor. Ale jděte, poslyšte, kde jste tohleto slyšela, kdo vám to řekl? No přeci, řekl to pan farář. Aha, vidíte, kam vedou nitky? Počkejte, pana faráře sem netajejte, tady jde okradený trubky. Co pak já kradu? Já jsem neřekl, já... Přesno se to tady objevilo, dědek to viděl, že? No ano, jo. Ne to objevilo, to je nějaký divný, ne? Co za to divnýho? Má vodovod? Má. Tak konejte svoji povinnost. Jenomže soudru tajemníku mít vodovod, to ještě není trest. Mít něco je vždycky podezřelý, hlavně když nevíme odkud. Pěkně po pořádku, teta. Kde jste ku příkladu vzala tenhle ten kohoutek, který když se tak na něj koukám, tak vidím, že je z obecní dodávky, pač tady máš tak vyražený moment, číslo. Moment, pardon, takhle bychom se vůbec nechali. Na škola. No. Můžete nám dokázat písemně, kde jste ten vodovod vzala? Ne. No. Tak ho dáme pěkně zbourat. Ale... Pro poučení ostatní. Ale prosím, no. Teď já jsem šťastná, že ho mám, takový krásný vodovod. Neplánovaný vodovod, špatný vodovod. Ale no to jsem soudruhu tajemníku. Kromě toho, soudruhu, se tento vodovod stal předmětem reakčních rejdů. Pane Komarie. A náboženského vyuzení. Zbourat. Tak, jasný? Tak to stojí. Vidíš. Odpust mi, prosím tě, čím jsem se provinila. Jsem stará osoba, zvíř jsem se dala. Nevážila jsem si tvojí dobroty. Ve slabých chvilce jsem uvěřila na národní vejbor. Ale teď už jsem za to dost potrestaná. Teď říkají, že jsem to ukradla. Vodovod mi vemou, vybourají. Tak ty, ať mě aspoň nezavrou, když vidíš, jak toho lituju. Tenhle velouch vám přijde drahou. Počkej, nesmíš taká. O jaký se jedná? No ještě se ptej. No tak jsme lidi, řeknu, o co jde a se mluví. Vodovod u Blaškový. Jo, tak to se ti teda postaví. Tady se žádný melouchy nedělají. Počkej, vy jste to nedělali jako melouch? Buňte mi. Ani jako kvaltovku na něčí příkaz? Že prej to dělala bílá paní. Tak to mě stačí. Tak na můj příkaz ten vodovod pěkně vybouráte, a to na to tata. Jo, tata, kde vemu lidi? Lojziku! Co je? Už budeš hotový s tím klíčem? Dneska ještě na zítra. Tak to vidíš. Já jsem bezmocnej. Bourání je politická nutnost. Účtujte to jako stavbu. Jo, tak tomu bych rozuměl líp. Jenomže, kam tu stavbu zapíšu, když to nemám v plánu? Tak to zaplatím zvlášť, no, extra ze zvláštních fondů. Jako melou. Soudruhu předsedo, dneska se mi pět dětí přihlásilo do náboženství. Jo, to jsou věci. Já myslím, soudruhu předsedo, že proti kultu bílé paní Komonínské by se mělo hned v začátku postupovat všemi ideovými prostředky. No co, matere, to budeme muset někoho setsakramensky skřípnout. No, vy to prostě vidíte v těch širších souvislostech. No ne, tenhle politický tah se nikomu nevyplatí. Ale z našeho, abych tak řekl, intelektuálského hlediska by se měla ta pověra ukázat v širším světle. No jo, to by se mělo. Já bych pro tento účel chtěl nastudovat takovou hru. Jo, vy myslíte o té bílý paní, ten kluz, co se tady dával v 35. roce k uctění památky doktora Kramáře? No, soudruhu přece, já už jsem od té doby mnohé pochopil, takže já to dneska vidím z úplně jiné strany.
No dobře, ale to musíte opatrně, víte, aby nám lidi nezačali moc přemýšlet. Tak už jsme tady, matičko. Vynesete peřiny, bude se prášit. Co pak vás pokoušel steklý pes? Teče z toho voda a vy to chcete rozbít? Tady nejde o vodu, ale o politické souvislosti. Tady jde o rozum. Přivolají na celou obec. Trest byli paní! Teď mi za nic nemůže, my jsme jenom malí lidi a děláme to, co nám poručejí. Dobrý den. Už se zjistilo, pane tajemníku, kdo postavil ten vodovod? Ne, vy to snad víte? Já ne. Přece bílá paní. Samozřejmě, že bílá paní. Ale víme moc dobře, komu to jde na ruku. Moment, a uvážil jste, komu půjde na ruku, když utrpí pravda a spravedlnost? Já si prašivý strašidlo do obce tahat nedám. Urážejí bílou paní Komorické! Mně se ta hra líbí. Ukazuje to ty nedostatky za feudalismu. Ale hlavně je to soudruhu přece docela vyloženě proti idealismu. Jo, to tam je, že lidi se nesmí, že si nesmí zvykat čekat nějaký dobro z hora. Víra v nadpřirozené bytosti podporuje v lidech pasivitu tady a vede lid k nečinnosti. A odzbrojuje. Ve hře budou pochopitelně mít veselé prvky. No jo, jenom to nepřeháně. Jasle! Okamžitě se musí povolit bílá paní, dokud je čas. Ty se zblázal. Já ne, oni, slyšíš to? Co se stalo? To se něco nelíbí, nebo co? Ty jsi měl bourat ten vodovod. Ty jsi nechal zbourat vodovod. Pohoršení, aby do toho jsem myslel, no. To byla chyba. Co budeme dělat? Pozorujte. Počkej. Jdi mi z oči. Počtu, abyste oslavili náš další, byť i jenom drobný úspěch. Vodovod se bourat nebude. Úspěch! Již před časem jsme rozhodli, že v příbytku občanky Blaškové bude zbudován vodovod. Tak proč se bourá? Z obecních prostředků. Aby se vyhovělo staré ženě, setřené prací za kapitalismu. Vzhledem k naléhavosti případu jsem je zařídil bez byrokratických průtahů. A jsem rád, že to přijímáte s takovým nadšením. Ovšem, soudruzi, tady je třeba říct celou pravdu. Co to říká? Že říká pravdu. My tady nic před váma neskryváme. To je hanba. To je hanba, že se v naší obci našlo několik jedinců nesvědomitých, kteří by z tohoto skutku úcty k pracujícímu člověku chtěli vykloust kapitál pro svoje pochybné, no a to řeknu rovnou, reakční cíle. A na ně padá hlavní vina, že došlo v té věci k ukvapenému opatření a zcela zbytečnému nedorozumění. A já vám opakuji, že vodovod vybudoval komunál na můj příkaz. A já věřím, že se všichni neochvějně postavíme proti každému, kdo by chtěl této vymoženosti ideologicky zneužít. Ať žije soudruh předseda! Ať žije soudruh předseda! To není pravda.
Ale co furt máte? Povedám, že to není pravda. Ale když on to taky ví, co pak on to může říct? Ej, žije Sandru předseda! Ej, žije Sandru předseda! Ej, žije Sandru předseda! No, ale... Jo, a kdo to zaplatí? Co chcete zaplatit? Instalací vodovodu. No, jak to? Vždyť jste říkal, že jste toho nedělali. Teď řekl předseda, že jo. Já jsem se mailil, jsem člověk. A on vám to tajemník nezaplatil? Kdo by to platil, když jste to objednal vy? Já vím, beton, že ho nedělali. Ujo, tak... Když ho nedělali, no, tak to nemají nárok na peníze, to je samozřejmě. Tak fajn, tak já jdu a těm lidem řeknu, že jsme to nedělali. Tak, tak to by bylo klamání veřejnosti. Vodovod jste měli v plánu, hotové je, tak jaký pak škárlení. Volejte si fakturu, dostanete to proplacený, a to vyříze. Jo, a kdo se platí bourání? Jaký bourání? Toho vodovodu. Já si lidi odírat nedal. A kdo pak si vás objednal na bourání? Na přece váš soudruh tajemník. Tak fajn, tak ať si to zaplatí. Ze svýho, jo? Z vlastní kapsy. Děti, nikdy nesmíte lhát. Nikdy! A ticho! Budu psát. Jindřichu, co to máš? Proboha, ty píšeš. Jo, na ministerstvo. O bílé paní? Jo, o bílý paní. Dál už na to koukat nemůžu. Pane bože, ty jsi přece slíbil, že... Podívej se, já jsem slíbil, že budu mlčet. Ale já nedopustím, aby se popravdě šlapalo. Uvidíš, že se zase postěhujem. Mistr Jan Hus se dal pro pravdu upálit. Mistr Jan Hus neživil rodinu. Já myslím, že byste to neměli brát tak vážně. Dovolte, když někdo vidí bílou paní, že? A proč by ji nemohl vidět? Vadí to někomu, vadí to jemu? Dneska lidi vidí věci. Ale pane doktore, on nebude zcela psychicky zdravý. Většina lidí není zdravá, zejména psychicky. Ale on pracuje ve veřejných službách. No, tam se to nejspíš ztratí. Prosím. Co je to? To je ta bílá paní. No, to je hezká ženská. No, tady je ten hasák. To se tenkrát nosil? Právě že ne, pane doktor, ale on tady v dopise píše. Myslím tady. A sakra. Takže by šlo nejen o poměrně neškodnou halucinaci, nebo snad zrakový klam doplněný rozjícenou fantazií, nýbrž o maniakální poškození historického obrazu, tedy cenného předmětu svěřeného péči dotyčné osoby, že? Počkejte, nějaký systém. Tak on ji nejdřív viděl. Ano? Tady to píše, ale vidět ji samozřejmě nemohl. No proč by nemohl? Vidění je subjektivní věm, podívejte se. Když vypijete 2 litry rumu, tak uvidíte třeba malý zelený pavoučky. Ještě na vás budou dělat takhle. Prosím vás, a co s tím dělat? Nechlastat tolik. Ale soudruh vedoucí myslí, co máme dělat s tím zaměstnancem. A sám si poradit neumíte? Ale dovolte, to je přece šílenost. Jak pak to víte? No, když napsal takový dopis. No. Jo. A jak víte, že ho psal on? No, prosím, razítko, úřední papír, že ano? Se dají zneužít. Nenapadlo? No, ale já přece soudruhu nemohu. No, jistě, ono je to trochu složité, že? No, tak zavoláme někoho, kdo to vezme rázně do ruky. Dobrý den. Dobrý den. Mně je to jasný. Malý zázrak ve prospěch místní fary. Obraz přemalovat, chlapa přeložit. No, když je vám to jasný. Až vy budete mít moje zkušenosti s politickou prací, taky vám nebude za těžko vyznat se v lidech. No, co doktor Tomeček celé věci? Je to zajímavý názor. Jenomže jestli ten pupenec je pomatený... To ovšem prozatím nevíme. Teďka je určitě zdravý. Duševní choroby začnou v momentě, až ho zmačkneme. Ne, lékařský posudek musíme mít. No tak ho sem předvoláme. Výborně. A
Ať sebou přiveze obraz a pokud možno i hrad, tak se to myslí? Podívat se tam musíme v každém případě, co když to má širší spojitost. Moment, pokud jde o můj obor, vize prý nastala v úplňkové noci, takže může jít o lunatické stavy, pánové. Dobře, máte papír, máte. Máte tušku, máte, sedněte, pište. Zajedete do Komolnic, pojede s vámi soudruh Kudrna, doktor Boukal. Zajistíte pro ně, co? Co? No, zajistíte pro ně auto. Auto, jasně. Zapište si to, prosím ano. Vás. Pojedete tam kdy? Kdy? Pojedete tam o úplňku. Kdy je úplněk, zjistíte, kde? V kalendáři. Andule, jako by vypadla tomu v obrazu z oka, co? No. A počkejte, až na ní hodím zelený štych. Co to bylo? Co to bylo? Nebyl to duch naší dobrodivé nebožky, paní Perchty. Och, pomoc, dobrá paní. To jsem já, tvoje blažena. Prchni, je zlé, jsou nám pata. Přijďte, hradní pán. Chopte se ho! Budeš úpět na skvělé slámě v hladomorně mého hradu, selský rabě, dokud nezaplatíš, co jsi mi povinen. A to nezaplatíš, páč budeš zavřenej. A tuto křepeličku mi přivedete dnes večer na hrad. Není proti mysli s podanou si trochu zalaškovat. Och, přírodo, teď ještě ke všemu budu zneuctěna. Kdo mi pomůže? Ach, kdo? Měsíc. Měsíc. Nemohu, ach, nemohu ti pomoci. Nejsem než přelud mysli stýrané feudální zlobou. Buď prosím tě opatrný. Neboj se. Zlí lidi se musí bát. No, ty hodný, ty se zase musí bát, jak zlejch. Tak piješ a pamatuj na děti. Pojď sem. Co? Pojď sem. Aha. Já vím. Tak už si pro něj přijeli. Pokorně tě prosíme o další dobrodění. Aby se opravil plot u slepičárny, aby se vydláždil chodník před školou, a aby se našemu panu tajemníkovi něco škaredýho přihodilo. Jej ti bílá paní pouhou báchorkou, jen štěší v žítní muce, však pravá radost blaha nastane, až věci podá ruce. Výborně! Výborně, bravo! No, tak má to talentu, no talento jo. Já jsem s tím ohromně spokojený, lidi to totiž tukne. No co pak o tom, no ale já když tak o tom přemýšlím, tak mě napadá taková maličko. No to se dá upravit. No tak já vám to řeknu po lidsku, jo. Já se nemůžu zbavit dojmu, že ta bílá paní, jo že ano. By tam neměla být. Ale... No ne, no jinak to může zůstat tak, jak to je. No vždyť je to o bílé paní. Já jsem to taky tak pochopil. No dobře, jenom že bílá paní, no to je právě to, co je našemu lidu trošku cizí, ne? No, ale to se v prvním jednání říká. No ale kdo to říká? No bílá paní to no, sama říká. No tak vidíte to, no v tom je právě kus toho, no jak se to nemá. Abstraktivismu? Jo. Dobře, tak jestli to třeba není jenom v tom maskování, možná, že kdybychom trošku zkrátili fousy. Podívej se, já to vidím po našem, jo? Abstraktní to je, když něco není. No je bílá paní? No není. O tom ta hra přece je. Podívej se, ředitelsky, že já to chápu. No ale přece na druhé straně taky mám svou zodpovědnost, dítě, já jsem kontrolovaný zhora.
No abstraktně ho máme kolem sebe, kam se podíváme. Ještě to budeme větrat v umění. A tak to teda nesmíme hrát? No, to je těžký. Podívej se, já to nezakazuju. Jo? No jenomže na druhé straně zase to nemůžu povolit. To je vaše razítko? Hm? Ano. A podpis taky? Ano. To se vám to soudruzi s tím strašidlem tady zašmodrkalo. Jak pak to tady vypadá se smýšlením lidí, řekněme třeba s návštěvnost kostele? Jo, to já nevím, já tu nejsem dlouho. A potom já jsem bez vyznání. Čím pak byl vlastně pan otec? Havířem. Poslouchej, soudruhu. Já na tvém místě, samozřejmě, kdybych viděl takovou věc, tak bych měl pocit, jak to říct, neměl bych pocit, no zkrátka bych měl pocit, ty nemáš takový pocit? Nemám. A na sobě si nic nepozoroval? Já si myslím, že jsem normální. Takové věci by měl člověk o sobě vědět určitě. No, určitě to vědět nemůžu. Soudruh doktore, co to znamená, když si člověk není jist, jestli je normální? No, že je normální. No já jsem si tím například úplně jistý. Jo, naši pacienti taky. Tak vy nás tom, pane doktore, chcete nechat? Podívejte se, pánové, já jsem byl povolán, abych vyšetřil duševní stav pana Pupence a to jsem udělal. Tím končím, vaše Máňa. Hm. Pane správce, mohl bych se tu někde vyspat? Ano, samozřejmě, třeba tady v kanceláři. Výborně. Je tu zima, co? Čiší to ze zdí. Ale počkejte, jak si to vykládáte s tím přeludem? Přeludy přenechávám kompetentním činitelům. Napřed se to povolí, pak se to zakáže, tak já už ničemu nerozumím. No jo, to je právě ten kniv. To je sprostý. Takový hezký šaty. A s vlečkou. Jaký kniv? Jsou lidi, kteří nepřejou druhým slávu. Chápete? Myslíte se? Nikoho nemenuju. Jenomže já vidím za kulisy. Ale ne, obrazně, myslím. Řekněte mi. Je umění obraz života? No ovšem, ovšem, no. Naše české umění... Tuplem, že? Poslouchejte dobře, pane řidič. Ano. Co kdyby se přišlo na to, že bílá paní opravdu je? Ne. Kdyby, říkám. Ne, to kdyby. Jsou věci, o kterých já odmítám uvažovat. To vám chválím, to je správné. Jenže kdyby ona opravdu jako byla, jako... Tak on by leckomu možná spadnul žebínek. Já bych snad měl dohlednout, jestli jsou kostýmy v pořádku uložené. A já to ze sebe nesundám, a ne, a ne, a ne. Všichni vidějí. Máš pravdu. Umělec se nemá nikdy pokořit. Ty bys si chtěla zahrát, viď? No, hrála jsem snad špatně. Ne, to víš, že ne, děvenko, pojď. To víš, předseda je... No to já bych mu... Počkej, to nesmíš tak, to zas ne. To by bylo lepší už, ačkoliv to zas taky ne. No co, řekněte. Ne, já jsem si myslel, když máš na sobě ty pěkný šaty, víš, že bys šla teďko nárad. Ty šaty ti slušej, tady moc. No a co? No, že by ses prošla po hradbách. Aha. A přece dávno měl steka. No, to jsi nevymyslela špatně. A to ne. Co proč? Jenom co já se bojím. Ale neboj se. Strašidla nejsou. Tohle není přímalba, pánové, za to vám ručím. Tak co je to? Hasák je to. Ale prosím vás, hasák. Ve století 15. To je nesmysl. To bude nějaký symbol. Je to hasák, pane doktore. Úsudek laskavě, ponechte mě, ano? Prosím. Neřekneme si radši pravdu? Jsme přece lidi a dovedeme pochopit všelijaký ty... místní, politický, tento. Rozříkáme si to soudružsky a půjdeme od toho, ne? Prosím. Minulý úplněk jsem spatřil Perchtu z Borštejna, známou jako bílá paní komunická. Prosím vás, Perchta z Borštejna přece nikdy neexistovala. Ale vždyť je to její obraz. Obraz jsem, obraz tam, ale historicky je to fikce. A fikce nemůže strašit. Z hlediska marxismu, leninismu. Já jsem, právě jsem se o tom chtěl zmínit. Jak známo, primární hmotná skutečnost. No. Strašit se může až po smrti, že ano? Kdo nebyl, nemohl umřít. A kdo neumřel, nemůže strašit. Tak je to, soudruhu. Vidíte? Věda. No. Děkuji.
justi diligentes et sapientes. F, I, D, E a S. Tak tohle je jasný kryptogram. Aha. Když dovolíte, já bych to čet takhle. Fide sed cui fidas vide. To je nějaký heslo? Ne, znamená to věř, ale komu věříš, měř? Prosím, jenom opatrně. Odvahu za ní! Za mnou! Snová halucinace. Navozená prostředím a rozhovorem před spánkem. Je tu někdo? S neobvykle konkrétním sluchovým věmem. Zas pán Boh. Jste živej? To jo. Jenom, že spím. Já vás nebudím. Já... Já se jenom strašně bojím. No, pochopitelně, protože představu, že bych se mohl bát. Já jsem vědomě potlačil a tak se projevuje jako produkt podvědomí ve figuře mého snu. Říkejte ještě něco. No ne. To jsou přímo klasický symptom. Co vy hned nemyslíte?
To se mě ani nezeptáte, co tu dělám. To mi nemůžete vysvětlit. Děláte v podstatě všecko, co si představují ve svém snu. Kdepak. Já vím dobře, co si mužský pořád představujou. No aspoň toho kostýmu byste se měl bát. Kostým je materializovaná iluze, vytvořená v podvědomí uloženými reziduji mých kusích znalostí historie. Jenomže škrtí. Moment. Vy jste přece moje snová vize. Tak hezky mi to ještě nikdo neřekl. Kterou je možno transformovat intelektuální aktivitou. Tak teď si vás představuju bez kostýmu. Já se stydím. Ne, to je jenom moje vlastní atavistická zábrana. Nemáš na sobě nic. Nemáš na sobě nic. Nemáš na sobě nic. Ty to ale se ženskýma umíš. Andulo, kde máš bejt, sakra? Ančo, co blbneš, proboha? Plním přání těch, kteří mě zavolali. Odpuste, prosím, pardon, prosím to. Kdo jsi, dobrý muži, a čeho si žádáš? Já jsem tady, prosím, tajemník. Ovšem, milostivá paní, tedy, kdyby to bylo možné? Ach, není třeba, již vím. V tom případě, milostivá paní, kdybyste byla tak laskavá, já bych se mohl revanšovat a... To je snad omyl. Pak tedy odpust. Neznala jsem nových zvyků. Jsi nyní spokojen? Františko, viděl jsi to? Viděl. Co budeme dělat? Musíme se stlemit. Stmelit. Už do toho začínám vidět. Jo. Do vás sugeste, že jo? To by nebylo to nejhorší. Nenapadá vás nic? Ne. Vatikán nic? Ne. Já vám povídám, že jsme obklíčeni cizíma rozvědkama. Musí se okamžitě skočit pro orgány. Ale teď vylezla z obrazu. Techniku to oni mají. To jim musíme nechat. Jinak na nás holt nemůžou. Ne, ne, byl to úkaz vysloveně nehmotný. Úkaz? A co je tohle? To je od zubu. Od zubu nepřítele? To jako bílá paní? To už se zeptají vás. To oni... Stát. Občanský průkaz. Jak se jmenujete? Perchta Eusebie Ludmila z Borštejna a na komunici. Žádná nebyla. Do you speak English? Jdi v míru, nežádáš-li pomoci. Nás neoblavnete, co tady děláte? Konám dle všech svých sil dobro. Safra, to je pravá gotika. Kdo vás sem poslal? Nerozumím tvému hněvu. Ustup, noc skončí. Můj čas se chýlí. Okamžik, prosím, račte dovolit. Co to znamená ten hasák? Pozor. Pozor, pane doktore. Soudruh doktore, zanechte nemyslí s kopičin. To je malér, to je malér. Tohle to je sabotáž. Byť je to pracovník centrální instituce a jako takový se musí hejbat a mluvit. Ještě kohout nekokrhal, propust ho, paní. Má děti, pláčou.
Dobrý den, přeji. Já jsem sem... Ty rajdo jedna, žena tyho chlapa svádět. Ježiš, já jsem nevěděla, že je ženatej. Tak, Kaneško, pravda zase jednou zvítězila. Korevníku. My tady stojíme, soudruzi, před problémem, který lidské poznání dosud neobsáhl. Z historického hlediska je to také velmi zajímavé. Pakliže se totiž ukáže, že Perchta zborština skutečně existovala... Tak vám to přece sama říkala. Kluci, nemůžeme všechno takhle komplikovat. Ale to ještě nemusí být důkaz. Osobní vzpomínky jsou leckdy silně subjektivně zabarveny. Nemůže z toho něco být? No to... Jestli to není otrávený. Doktore, v noci mě pokousalo strašidlo tudle. No co já vím, zjevení nekoušou. Ukažte. No to je kompletní chrup. Přece jsem si to nevymyslel. Ledaže totiž počkejte, určitý druh živé představy může výjimečně vyvolat i jisté lokální změny na pokožce, jako jsou takzvaná stigmata. Víte? Například blahoslavená Terezie Neumannová. Pravda, že? Tato měla ovšem na dlani. Jinak to byl klasický případ náboženského šílenství. Četl jsem. Ježišmarja, to snad u mě není možný. No a proč pak ne? Až se to proflákne, tak budeme mít blahoslaveného referenta. Lidi si zvyknou. Máte novej plot, že jo? Koukáte, pohodlíčko. Už nemusím o nic lepit se po lesích. A to přes noc, že jo? Ze strašidlem je hod lepší řeč, než s některýma lidma. Pro tělu. Já bych měl takový problém. To si tam neumíš poradit sám. Totiž, jak bych ti to vysvětlil? No, neměl by ses tříštit na detailech, víš? Měl by ses zaměřit k hlavnímu cíli. Jenomže lecos je trochu výš. Neobvyklý. No, proto jsme tě tam ovšem poslali, ne? Jenom prosím tě, nepropadej nějakým náladám. No totiž to se netýká jen mě. No vidíš, tím spíš musíš zachovávat politický odstup. Musíme to vidět přece v těch souvislostech, ne? Když já nevím, jak mám dál... No zásadově, ano, ale takticky, jasno? Dobrý den. Dobrý den. Opatrně, děti, opatrně. Nepoškodíte chodník, musíme si vážit práce výdobytků našich... výdobytků, kterých se nám dostalo. Už to ví každej. Nakonec to bude hlásat i ten posera učitel. To nám scházelo. Jenomže fakt může být vůd. My vycházíme z toho, co víme, a my víme, že žádný zjevení nejsou. Jenže pro vědu jsou to zjištění, která daleko přesahují hranice. A dosahují až k našim nepřátelům za hranice. No, dovolte. Podívej, soudru, ty jsi bezpartijní, že? Ano, já. A náš pracující lid ti dal přesto tu důvěru a ty ho chceš soudru zklamat? Ale to bych nechtěl. Já jenže tomu neto. Já... Ty si myslíš, že by našim pracujícím... Prospělo rozpatlávání fideisticko-idealistických, nezdravě mystických smyšlenek? Hraň Bůh. Já jsem si to ale přece nevymyslel. Já se snažím jen celou věc pochopit, že ano? No to těžko obhájíš, člověče. No jdeš s náma, nebudeš proti nám. Možná, že jsme se jen mýlili. Všichni jsme omylní, ale hlavně v sobě najít tu sílu s chybami součtovat, rozumíš? Ano, snad by bylo nejlépe nazírat to celé v souvislostech, ne? To ti radí. Je třeba počítat s chybami každého vnímání. Smysly přece podléhají řadě subjektivních zkreslujících impulzů. No tak co jsi tam vlastně viděl? Já myslím optický klam. A já, když mám mluvit za svou osobu, tak já mám stále silnější pocit, že jsem tam vlastně neviděl vůbec nic. Děcka ven! Šup! Šup, ty taky. Myslíš, že ti ještě věřím? Nemyslím, já vůbec nemyslím. Jindřichu, jsme spolu přece 15 let. Jo, to máš pravdu, já neříkám.
Rozuměj, mě nejde o to, že se s tou ženskou vyspal. Taky jsem ji zabil a rozčvrtil. Ale ty jsi mě 15 let obelhával, ty malé ale nebyly skrz žádnou pravdu, ale jen skrz ty tvoje děvkařiny. No, a taky jsem klepal popel na filodendron. Čas jsi vybral zrovna tu utahanou andulu? Ježiši Kriste, to není pravda. Nelži zase, ty jsem ji viděla, co pak myslíš, že jsem blázen? Nejsi, blázen jsem já. Každou noc visím ve věži jako netopejr za nožičky, ať mě suspendujou, zavřou, vyhoděj. Já jsem blázen a chci mít ode všech pokoj. Proboha, Jindřichu, co bude s dětma? Máš pravdu, naučil hád. A co když se ten správce opře? O koho se může opřít? No, o to, co viděl. No když viděl, co není, je přece blázen. Je blázen a patří do ústavu. Každý. Rum. Já jsem totiž alkoholik. Soudruh správce, jste poněkud přepracován. Co vás vede, já jsem se pomátl na duchu, já jsem viděl bílou paní. Je třeba okamžitě zavolat sanitu. Máme tu co činit se šílencem. Jo, to jako myslíte koho? Mně. Já jsem blázen. Já jsem šílenec, já jsem viděl, co jsem neviděl, já jsem spal, s kým jsem nespal. Já chci do blázince. Ježíši Kriste, já chci mezi normální blázny. Blázinec není holubník, aby tam mohl, kdo si vzpomene. Vždyť je to jasný, vidí, přízraky má duševní poruchu, sám to říká, hotovo 20. Hotovo 20. Ale. Já vás vyzývám, abyste v zájmu veřejné bezpečnosti zařídil převoz občana Pupence do ústavu. Ano, já chci do ústavu. A poslyšte, a nevšiml jste si náhodou, jaké mělo to zjevení zuby? Přední, zadní, střední, pane doktore. No, tak když jinak nedáte, tak pojedete na pážní k nám. Rád. Tak a máme to všechno pod střechou. Popovídáme si v klidu o bílé paní Komonické, poněvadž já jsem ji viděl taky. Za chvíli nám bude vorat s celou obcí. No bez kontroly. Vždyť i lidi potřebují vedení. Na to strašidlo. To chce organizačně podchytit. A usměrnit v obecném zájmu. Já to vidím celkem jednoduchý. Sestavíme seznam požadavků. Ten seznam se tý důře přeříká. Jo, plnění se potom zkontroluje. Zřídí se komise pro kontrolu. No a naplánujou se další požadavky. Který se pak nahlásej nahoru. Skočíš mě do mototechny? Ano, velmi, pane. A optáš se, jestli už dostali svíčky? Ano. 125. Ano. Chlebeš, Kristus. Dobrý den. Až na věky. Vy jste tu soudruhu farář? To jsem, milý synu. Chápejte, pane faráři, mám takový problém. Neslouchám vás, milý synu. Je to věc taková, bych tak řekl, ožehavá. Ach tak. Bylo by snad lépe ve zpovědnici. Ne, to nebude třeba, já jsem totiž z ministerstva školství Kudrna. Těší mě, Vaněček. Půjdeme nahoru, postavíme na kafička. Ne, není třeba, abyste chápal, jde o bílou paní. Aha. No celá ta věc se tak neblaze vyvinula. Uvedu to na pravou míru, i zkazatelně. Nemohl byste ji vykropit? Aby se přestala zjevovat? Jak to vy věříte ve zjevení? Soudruhu? No jak to, že vy na ně nevěříte? Vy jako farář jste tu jednou státní zaměstnanec. To tedy radšte mít pravdu. A stát vás platí jako duchovního. Je tedy vaší přímou povinností věřit v existenci nadpřirozena. Jenže ve 20. století... Ne, já vás vyzývám, prosím, abyste konal svou povinnost. Odeberete se na hrad obrazu a provedete veškeré úkony zaručující konečnou likvidaci mocnosti pekelných. Radšte tu okamžik počkat. Musím si posvětit vodu. Koho tu máš? Komisi přes bílou paní, člověče. Byli na hradě. Celou noc. No a? Ty zmačky strávce. Sakra. Tak vědí všecko. No to jsme vloji. Počkej vteřinku, se musí na něco přijít přece. No tak rychle. Andula. Co? No tady může píchnout jiný Andula. Jak to? Že se přizná, no. Pojď. Ale taky bych vás chtěl upozornit, že na bílou magii žehnání nezabírá. A nemáme teď čas na nějaký meditace, když stojí před námi takový úkol. Je třeba se na něj soustředit.
about reset field yet, Spirito Sancti. Amen. Ale o výsledku pochybují. Jak se projevovala fyzicky? Posledně dělala mokrý šlápoty. No jo, ale říkal jste, že mírně levituje. Ne? No, levituje. Ona, ani ona totiž při... Pane doktore, já jsem Pupencová. Jeho žena a matka třech dětí. Tomeček. Já vím, že vy plným právem chcete potrestat muže za to, že rozšiřuje ty vymysly. Mně to těžký, ale já vám musím říct pravdu už kvůli dětem. Víte, on to nedělá z protistátního přesvědčení. On tím jenom kryje ženský, co si je bodí na noc. Ježišmarja. Ať je bílá paní komunická záruka spolupráce mezi národy. Moment, počkejte. Tady paní Kupencová přišla říct, že... Že můj muž si vodil na hrad ženský a přestrojoval je za bílou paní. Kupředu, zdravíme zlepšovatele. No byl to jenom takovej dobrý vtip. Je to v zájmu celý obce. No co obce, to je v zájmu celého státu. Nebreč, když se nepřiznáš, celé naše úsilí je v troubě. Tady je, to je ona. Musí to dosvědčit. Byla jsi na hradě? Byla. No, tady je ten kostým. Všude nastolit atmosféru důvěry. Spala jsi s mým mužem, souro? Ale to není možný. Pan Správec byl celou noc se mnou. Já se takhle urážet nenechám. A jsem byla celou noc s mým pánem. Soběstačnost v kamivech na přední místo. Moje řeč, s fortelem na silážní jámy. Tak řekni všem, že jsem byla s tebou celou noc. Za další zvýšení. A vždy suché boty pro stavbaře. Helejte, vy jste tady jedinej střízlivý, je vám to jasný? Ne. Dohnat, předehnat. Dobrý odchov, zdravé tele. Kupředu, za další úspěchy. No, nesmíte si to tak brát. Pojďte, posadíme se spolu pěkně do autíčka. No, pojďte. Jste mluvím, se bojím. No, pojďte hezky, pojďte. Pomozte mi za kráhu. Kde si pro mnoho? Pojďte hezky, do autíčka. No bílá. Jaká je ta zeď? Černá. No, vidíš, jak ti to jde. A ty? Olančová se celá jinýma puntíkama. Taky správně, ty se nestratíš. Čest práci, soudruhu Kudrno, ale soudruh přednostám momentálně ne. Luzíku, jak se máš? Potřebuji s tebou mluvit. Úplně soukromně. Moment. Já jsem zdravej, tady je to psaný, vyléčenej, Pepiku. Známe se léta. Byli jsme spolu. Můžeme si povědět všechno. Bílá paní je. Fajn. Ještě si pár na to teď není čas. Koukej, Pepíku. Já ti povídám, že ona je. Ten Správec psal dočista pravdu. Podívej se, Liziku. Když tedy o tom chceš už mluvit, pak tě musím upozornit, že jsem to dávno tušil. Od začátku. A ty jsi viděl, jo? Viděl. Bylo to hrozný, jak šla po chodbě. Tomeček je viděl taky dokonce od Cusa do obrazu. Ale to teď není důležitý.
Mezi sebou si můžeme přiznat i takové skutečnosti, které by nám lidi zmátly, kdyby se dostali ven. Chápeš ty důsledky, kdyby to proniklo? U nás? Na druhé straně? Tak dost. Chápu. No a co dál? Co chceš ještě dál? Co pak ti nestačí, že je jedna bílá paní Komonická? Riziku, ty přece dnes už jasně víš, že nejde o to, co je a co není. Důležitý přece je, jak to správně vidět, jak to správně zhodnotit a jak na to správně reagovat. A s tou dojivostí krav by se nedalo něco dělat? Dá, ale všecko po pořadě, nejdřív to, co nás teď pálí. Vždyť jí stačí. Vždyť nám stačí, třeba na ty krávy jenom takhle mrknout. To bude, všecko nepospícháme snad. Ale to bude, mám to zanešený, všecko bude. A co trochu takhle lepší ta televize? Hele. To by jí přece nezdrželo, když to má tak po ruce. Máme. Máme. Po ruce, mluvte. Hele, teďka děláme most. Já se vám divím, dědo. Zrovna vy jste se nejvíc navotravoval, že musíte pořád odjíždět. A motuška nám teče do bytu, musíme s tím něco dělat. A ten vodovod už zase neteče. Na to nemáme čas. Přece každý musí uznat, že naše rozhodnutí napřed vybudovat most je jedině správný a možný. To je. A všichni společně. Hej, rup. Potřebovali bychom řebiky. Člověče, vy snad žerete! No jenom jim dejte, co potřebujou. Na takové věci se nesmí šetřit. Mosty jsou pro národ důležitý. To bude most jako víno. Ještě až nám děcka z lesa přinesou chvojí. No tady po stranách by to taky potřebovalo trošičku jako... Co? Jako co? No aby tam nebylo vidět. Ona to taky nemá moc ráda, když je někdo pořád očumuje. Hned hází maltu. Tak rozvěsíme YouTube. No prosím. Tak, tady to složte a začneme zdobit. Tak, oče, už si taky odpočinete, po mostě to půjde rychlejc. Jo, už aby to bylo. K večeru budete muset s tou pramicí uhnout, to víte, to bude fofr. Již zítra nebylo by dobrý aspoň navozit cement. Skuteč. Zaspal, dědek. To se ale povedlo. Kamaráde, zní to ostře, viď? Z vlastních zdrojů, bez pomoci tedy nadřízených úřadů, vybudujeme v našem městě zaprvé divadlo, potom rozhledna a chov slepic, to je výborný. A potom červenci koupaliště se skuzavkou. Dobrý den, soudruzi. Dobrý den. Tak já myslím, že tahle velikost typu stačí. Podrž to. Tak tady to máme. Most přes Komonicí zítra skutečností. Po titulek společné úsilí lidu zdolalo neblahé dědictví. No to je. To je pěkný. Funkcionáři obce Čelenk Masa. No, to ani nemuselo. Podmínka úspěchu, poctivá práce. Ošem, ano, dobro. Podmínka práce, dobré vedení. No, to půjde, teď to je nakonec fakt. Dejte nový kousek pryč. Ty červený jsou se zeleným strávkem a budou se střílet až po projevu. Ne, abys tam fouk něco jinýho. Se to sjíždí. Ty jsi pořád strašně klidný, ale já ti říkám, že ten správce bude pěkný oříšek. Lidi nejsou nikdy ten nejhorší oříšek. Milý soudruhu. Já vím. Co? Já vím. Jdete mi vyhrožovat, co? No, ty jsi nějaký prudkej. A to se mi líbí. Jenomže málo se díváš kolem sebe. Sakra, to je hezký. Víš, leco se u nás změnilo. Jenomže leco se je taky složitější. Podívejte se, mě nezastrašíte. Já tě... Co jsem viděl, to jsem viděl. Na vlastní oči. Já si nemůžu pomoct. A lhát nebudu. Ruce mám,
Děti uživím i jinde. No, zůstat bys tu mohl těžko. Aha. A směl bych dát Vejkovi dobrovolně? Seš už přece starej dost. Tak tedy pro ztrátu důvěry? Seš už přece starej dost, abys mohl poučovat ty mladší. My u nás víme o tvých znalostech, o tvé lásce k pravdě. No a tak jsme si řekli, že bys to vlastně mohl zkusit jako inspektor. Jestli bys to všem chtěl. Jedem. Jo. Jo, vemte to. Pomalu. Opatrně. Au! Co je? Mám tam palec. Soudruhu, do které provliké cíle lidé obětovali daleko víc. V okno. Jo. A jednu radu ti přidám. Neztrácej důvěru v lidi. Přece tě ocenili. Jindřichu, já už jsem přestávala věřit. Ale o mě tu nejde. Ale pro děti je to tak lepší. No, to víš, Aneško, ono se přece jen hledat, co změnilo. No. Vole, jaká žížala? To je krajta tigrovita. Nestydíš se takhle lhát? Já dám ten úkol ohledně toho mostu, jo? A ty potom přeříkáš ty jo, slova toho kryptogramu, jo. Učitel mi je napsal tady někde. A dáš pozor, na který to slovo ona vyleze, no. Ty. A pak to budeme mít jednoduché. Hele, jaký bude ten most? Jaký most? No ten novej most. No most, no. Kamenej nebo co? No jak se dělají mosty? No to já vím, že ty to víš, jestli ona to ví. Ona. Ona nám musí růst úkolama, to máš stejný jako no, dobře, ale já myslím jako výzdoba, jestli sochy nebo ornament. Kratře, to je vážná věc. No právě. On most totiž nemůže být jenom most. Most musí působit ideově. No, samozřejmě, most musí vychovávat, musí podněcovat. No to znamená spoustu soch. No jo. Tak jsem si právě myslel. Ale no dobře, no to by musel mít jakou velikou hlavu. A za ním spousta lidí. Ale tu ruku nemůže mít přece. Takhle by musel mít ruce. Nebo jako, že někdo padá, víš, dozadu. No. A naproti řada sportovců. Vidíš. A taky voják. Jo, pohraničník. No. A na začátku mostu by mohla stát ženská. Ženská? No ne, no, já myslím jako symbol, myslím. Jako symbol, no, jak, no to jo. No taková zdravá, lidová krása. A mohla by koukat takhle do dálky, jakože to vidí všecko. Ono tam nic není. To bude, perspektivně všecko bude. Uvidíš, že nakonec všecko... Ale ona tady není. V obraz. Ježišmarja, Josef. Je tam připravený. Krucifix, ty lidi taky na všecko vletě, jako ovce. Ausgereknet teď jim někdo bude stavět most, no. Že si oni vzpomněli. No ale to se musí nějak podložit. To bude vostuda. Pojď, to se nějak vyřeší, vždycky se to nějak vyřešilo.
Můžu už to? Ne. Až okroje. Předseda! Sešli jsme se tady všichni, abychom zhodnotili výsledky naší práce. Koukejte, je správný říkat si pravdu. A proto si ji teď tady musíme říct. Nikdy jsme nemohli počítat s tím, že bychom dostali něco zadarmo. Ači je soudruh předseda. Lidi, prosím vás. Každý z vás víte přece náramně dobře, jak věci nakonec jsou. My můžeme mít dneska jenom to, co jsme si sami udělali. A tak to teda taky máme. Tady žádný most není. To pravdou. Hrubla plát. Dobře se s tím náš lid vypořádá. Neboť je moudrý, ví čemu věřit. Jak učí lidová moudrost. Věř, ale komu věříš, měř.